Takže zdravím všechny, já jsem týpek CZ a vítejte u dalšího videa. A chtěl bych se vám omluvit, že další dobu nebyly videa, protože jsem neměl moc času. Musím si dělat různý úkoly do školy a takhle, prostě jsem na to neměl čas. A prostě vždycky, když se rozhodnu natočit nějaký video, tak přijdu domů ze školy, udělám si nějaký věci do školy a pak točím to video. A pak to video stříhám až do večera, proto většinu videí vyjde až večer. Takže teď jsem prostě na to neměl čas, tak jsem vůbec nenatáčel. Teď natáčím tohle video teda. A prostě jsem už točil War of Tanks, jsem chtěl natočit War of Tanks Blitz. Si na počítač můžete stáhnout taky War of Tanks Blitz, tam můžete stáhnout klasický tanky a Blitz. A tak já jsem se tam stál to War of Tanks Blitz a zkoušel jsem to tam natáčet. A stál jsem si nějaký divný program a sekalo se mi to, tak jsem to chtěl ještě natočit na mobilu. Normálně jsem to natočil úplně v pohodě video, všechno šlo v pohodě a pak jsem se na to koukal. A on se to úplně sekalo, takže ani tanky jsem nemohl natáčet. Ale o víkendu jsem byl na Klínovci. A tam jsem nějaký video natočil, natočil jsem, jak jsem tam lyžoval, ale už to bude lepší video, nebude to takový trapný, jak jsem vydal předtím, jenom jak jsem jezdil dolů z kopce, záběry z helmy, jak jsem tam měl, teďkon to bude lepší, prostě bude tam i záběr na mě, jak jedu, takže to bude takový lepší. A mám to natočený, i jak jsem dvakrát spadl, to je záběr z helmy, prostě jsem jel a dvakrát za sebou jsem tam spadl, takže to je dobrý, takže se máte na to, na co těšit. To video vyjde pravděpodobně tu ten víkend, a když ne, tak někdy během dalšího týdne. Zkusím to sestříhat co nejdřív, aby jsem konečně vydal nějaký nový pořádný video. K tomu videu dám hudbu, ještě to nějak okomentuju. Budu k tomu něco říkat, něco o tom, jaký to tam bylo a takhle. Takže se máte na co těšit. A teď v poslední době mi přibylo docela dost odběratelů, takže za to bych vám chtěl strašně moc poděkovat. Chtěl bych vám poděkovat za vaši skvělou podporu, že mi dáváte lajky, že mě odebíráte a takhle. A ještě bych byl strašně moc rád, byl bych strašně moc rád, kdybyste dali like na moji fanpage na Facebooku, na moji facebookovou stránku tpek.cz. Bude dole v popisku videa, dávám to pod každý video, byl bych strašně rád, kdybyste dali like. A ještě si mě můžete přidat na Facebooku tpek.cz. A na tankách si mě taky můžete přidat do přátel, tam se jmenuji Honza128. Honza128, tady to budete mít napsaný. Tak tohle bylo asi všechno, co bych vám chtěl říct. Jsem rád, že na moje videa koukáte, že mě odebíráte, že mě podporujete, že mi dáváte lajky. Jsem strašně rád a byl bych rád, kdybyste se podívali na tu facebookovou stránku. Bude dole v popisku videa, byl bych strašně moc rád. Mám tam strašně málo lajků, je tam asi jenom 20 lajků. Takže bych byl docela rád, kdybyste se tam podívali. Třeba když budu potřebovat nějaké otázky do videa nebo něco takového, tak to tam napíšu. Tak bych byl rád, kdybyste se na to podívali. No, tak se asi mějte, se napiju, se mějte a čau.